zase vidíte, tak jsem si momentálně zlomil nohu. Museli mi to operovat a dali mi tam kus drátu. Takže mě teďka čeká minimálně 6 týdnů léčení mé levé nohy. Můžu sedět doma na prdeli, nic nedělat. Důvod, proč tohle video točím, je ten, abych se zabavil, nenudil a měl nějakou motivaci něco dělat, v něčem se posouvat, i když mám tohle zranění. Říkáte si, že to nic není zlomená noha, jo, přesně tak. Zlomená noha to se stává, to mě může se to stát s vámi, může se to stát každému. Nic těžkého, v životě se stávají horší věci. Proto jsem si řekl, že si to udělám ještě těžší. Řekl jsem si, že půjdu tady na to naše workoutové hřiště. Dáme tady. Je to nic moc, ale lepší než nic. A zacvičím si tady. Dám si nějaký tahy, nějaký dipy, nebo jak říká Grzná, kliky na bradlech. A abych si to udělal ještě těžší, tak jsem si k tomu vzal 10kg vestu a aspoň 1 kilo bude ještě ta sádra. Jako challenge je to, že dneska stavím 30, ohledal jsem se, takže dneska mám 30, takže všechno si dám do 30. Dokud nedám 30 cviků, který jsem si naplánoval, tak půjdu dom a půjdu tady do té doby, dokud se nedám. Už teďka jsem trochu vyšťavený, protože mě dostala cesta z domu až sem, což je pouhých nějakých 500 metrů, ale Oberlí to zase tak jednoduchý není, člověk se docela zapotí. Omlouvám se, je to můj první videoblog, takže to asi nebude plně dostačující, ale rozhodl jsem se ze dne na den, že to udělám teď, prostě je důležité to udělat teď a ne se s tím srát a posunout to na týden, říct si, že týden bude ten správný čas může být třeba zítra, ale důležité to udělat hned teď, takže jdem na to. Kamera bude zapnutá, poběží, takže uvidíte, jak se tady budu trápit. Jsem ještě v půlce cesty k domovu a už mám druhou zastávku, na chvíli to ještě potrvá. Ale zvládl jsem to. Odcvičil jsem 4 cviky, jezdí po 30, respektive pokud jsem jich nedal 30, tak jsem nešel na další cvik, čím jsem si splnil dnešní cíl. Bude se pokračovat dál. Furt 10kg lista, noha zatím dobrý. A budu nedošlapu na ňu. Teď už nemám kde si sednout. Až lavička 300 nebo 400. Už jsem skoro tam doma. Můžu říct, že na tom dnešním cvičení ty nejtěžší to chůze. Když se zvednutou nohou. Pravačka dostává pěkný záhul. Práčka odpočívá vzduch. Vstal jsem to. Zvedl jsem se dom. Mám doma kámoškama. Jako bonus jsem nejel výtahem. Takže jsem si dal do 3. patra Oberlích. Práčka dostala brutální zákuř. Celkem jsem měl asi posíl. Postřeh. Mrznou mě prsty. Chuláčky. Mám tam jenom pokočku. Jako celá zima. A to železo v té noze se taky trochu studí. Ale ostatní, že jsem si dal, že jsem splnil ten cíl, co jsem si dal. Plus nějaký bonusy k tomu.